Co si přejete u nás? Dobrý den. Přišel jsem zkontrolovat váš byt. Jdem se to vrhnout. Tak pojďte sem. Ty kokos, inspekce. Dejte se XT, tady nabízem. To je neuvěřitelně těžké iced tea. Jdu ho vypít. Ježišmarja, co se mu stalo? Ne, nebylo to špatný iced tea. Však to nebylo tak špatný iced tea. To nebylo moc dobrý iced tea. Dobrý, co budu dělat? Nebo se mi klaň? Postává zombie pán. Připadám si jak Fredka. Ale ne, co jsem to provedl? Připadám si, jak kdybych byl Marek Ztracený a složil bych hit Ola. Jednou za 100 let. Co se to děje? On mě ožírá. A 5 minut později. On je opravdu mrtev. To snad není možné. On je opravdu mrtev. Jdu si dát mrkev. Das Ende.